Běhni. No. Myslíš, že by to šlo? Nevím. Mám trošku strach, kdybych ho neměl, tak asi... Zkus to ještě jednou. A už neměj strach, ale. Nebolej tě vejce, vole. Dělej. Dobrý. Takhle by to už šlo, ne? To už mizíš zase tamhle, jo. Do toho moc není teda. Nic. Přestřelovně. Přímo, narovno. No to jo. Je to ten, co se tam snažil přebíhat ústě. On je 8. Špatně zastřílený, Michale. Je to ve stánku Eisbach nebo Fit Pro Czech. Můžete si dát nealkoholické osvěžení Birel nebo jakýkoliv jiný osvěžení ve stánku. Dají jak pití, tak něco k jídlu. Další závodník probíhá cílem. Budín Pavel. Hodina 14 minut přesně. Takže tě vidí. Pojď! To jo, no. Musí, tak no nekruť hlavou! A kolikátá je? Asi 6. A už pojedete. Holka. asi no. Tak to už se nejspíš neuvidíme. Nevykecávej a pojď! Ty jsi viděl mě, já jsem rozsekal do pacu na zadek a mám se třeba. Ale dělá to nějaká holka? Ne. Ne, ještě ne, jo. Nebudu první. Ne, ještě ne. Tamhle ta bude první. Ale ty se mu... Ale kdyby nevykecávala furt. Evo! Tak nevím, to má asi rande nebo... Pojď! Jak nic. Stačí mi skočit, oni už těch... OK, teď už... Pojď! Jaký jeřáb nahoře. Ještě kousek! Ještě půlka! Pojď! Pojď!